Neodmyslitelnou součástí podzimu ve Tvrdonicích už několik let je sousedské setkání. Jeho náplň se skládá nejen z doprovodného kulturního programu, ale především z diskuze starosty Zdeňka Tesaříka s místními seniory. Děláme to jednou ročně, je to spíš v té podzimní části, aby se měli možnost ukázat vlastně těm seniorům, co jsme za ten rok udělali, a my před tím koncem roku eventuálně pozbírat nějaké ty poznatky, což tady i padalo, co by jsme mohli opravit, případně vybudovat dál jako v obci. Ať to není jenom taká suchá beseda ze strany starosty, tak vždycky zavoláme mateřskou školku, takže ty tady předvedou děti svůj krátký program pro seniory a folklorní kroužek Poměnka s cymbalovou muzikou jim tady taky předvedou něco ze svého umu. Ševce jsme cvičili už od začátku roku a školu 5krát. A řekni mi, jak dlouho chodíš do Poměnky? Asi 2 roky. A jak se ti tam líbí? Hodně se mi líbí. Já chodím 8 let a o 4. Já chodím asi 5 let. A co byl ten důvod, proč jste se tam přihlásili? Co vás tam nejvíc baví? Já jsem přišel přes kamarády. A co tě tam nejvíc baví? Tak obecně. Obecně. V počátcích organizoval akci sám starosta Tvrdonic, a to proto, aby měl od zdejších seniorů zpětnou vazbu. Teď jsme to přehrnuli víceméně na kulturní komis a zahrnuli právě do toho i nějaké to taneční a pěvecké představení od dětí, ať to opravdu není jenom beseda vyloženě starosta se seniory. Starosta Zdeněk Tesařík seniory seznámil s aktuálními statistikami obyvatelstva a s uplynulým děním v obci jak v kulturní, tak investiční sféře. Nakonec je informoval o plánovaných projektech a nechyběla ani živelná beseda. Já z toho mám to pozitivum, že opravdu třeba mě řeknou věci, které já mám jaksi v hlavě, že by se třeba to mohlo udělat, ale prioritně si to stavím třeba na nějakou třetí, čtvrtou příčku a právě naopak mě tady ty občané třeba řeknou to samé, co by se mohlo udělat, a oni to staví někde, jako že by to mělo být to první. A což se taky několikrát stalo, rekonstrukce nebo oprava uličky, ty autobusové zastávky, takže já jsem rád, že oni to řeknou a snažím se pozitivně vnímat tady i ty jejich požadavky a myslím si, že i oni potom mají takový větší vztah k té obci, že i mají možnost něco ovlivnit v té obci. A není to jenom, že se budou dětské hřiště a já nevím, nějaké ty investiční větší celky, ale i to, co jsou drobnosti, ale v očích třeba těch starších spoluobčanů jsou důležité. Líbí se nám tu moc, kdyby se nám tu nelíbilo, tak bychom tu nebyli. A zrovna tak dlouho, jo? A považujete to vlastně za užitečné, že tady proberete všechno o obci a podobně? Myslím, že jo. Ano, ty, kteří tu nejsou, tak ani nevědí, co se v té vesnici, co se ve Tvrdonicích všecko udělá. Jsme rádi, že starost to pro nás dělá a chodíme už hodně roku, co se tady vlastně toto pořádá, a jsme moc spokojeni. Pan starosta je moc hodný, že na nás, na seniory v první řadě myslí, že to pro ty seniory tady pořádá. Je mi to akorát líto, že ty seniorky sem nepřijdou a nevidí to tady všechno, co se tady ve Tvrdonicích děje. No, takže z toho já mám radost a ráda sem jdu.